vítám a jsem ráda, že pokračujeme v našem dnešním maratonu základní umělecké školy a teď uvidíte takovou spíš happeningovou část dnešního programu a je to komedie o tom velkém chebském mordu. Začínáme! Máte, nikde je přede mnou neschováte. Začínáme!
Vyšel tady! Oh, něco bych jet. Zmírám hlady. Křepelku. Husu. Vepříka. Jezevce. Husu. Kamzíka. A soudek medovin. Medoviny k tomu. Aby večer došel domů. Ať žije Albrecht z Valdštejna. Ať žije Albrecht z Valdštejna. Nositel titulů mnohý. Nositel titulů mnohý. Ať žije vévoda Frýdlanský. Ať žije vévoda Frýdlanský. Admirál Severního a Baltického moře. Admirál Severního a Baltického moře. Máte řídit vám i vaši celé družinu. Srdečně pozvání. Jo, o díky, díky vám. Hlad velký já mám. Do nosu si jim snědám. Zatáhám ho za uši. Co pak zranu netuší? Přátelé, já znaven převelice, dívám se na dno své sklenice. Jsem znaven natolik, že si půjdu ulehnout do svého lože. Ježíši Maria, co děláš? Bože, přebože! Thank you.
armádu v nepřítele a strhnout korunu slavného císařské milosti. Proto musí zemřít. Thank you.
základní umělecké školy, plus pořádně, takže mějte se na sebe.